Dobrý večer, milí domácí diváci. Vítáme vás u atypického zahájení 24. ročníku Mezinárodního festivalu dokumentárního filmu Jihlava. Ten se kvůli pandemii koronaviru neodehraje tak, jak jste byli doposavat zvyklí. Tentokrát zůstaneme doma. A to jak vy, tak i my, jak jste si asi už ostatně sami všimli. Festival kvůli lockdownu nebude takový, jak ho známe po celých 23 dosavadních ročníků, ale organizátorům se ho na poslední chvíli podařilo kompletně překlopit do virtuálního světa. A vy si tak díky tomu můžete tu svoji malou soukromou Jihlavu uspořádat na svým vlastním gauči. Abych nezapomněl, já jsem Lukáš Houdek. A já Johana Nejedlová. A my vás společně budeme dnešním slavnostním zahájením festivalu provázet. Já tady vítám taky v kuchyni u mě Honzu Balcara, hudebníka. Lukáši, prosím tě, já jsem slyšela takový různý připomínky během dneška. Jak se ti tady vlastně bydlí? Hele, jako donedávna se mi tady bydlelo fakt skvěle, tady bydlím už 7 let v tomhle bytě, ale teď v poslední době i vlastně díky tomu lockdownu, kdy jsme všichni doma, tak jsme se tak začali tady se sousedama trochu obtěžovat a sousedi tady mají malinký dítě, který já vlastně v poslední době mám pocit, že protože ten developer postavil hodně špatně tuhle tu zeď, tak já prostě to tady nemůžu poslední dobou jako fakt vystát, protože mám pocit, že bydlím s rodinou, s malýma dětma, kterými tady pořád jako řvou a kňourají za tou zdí. A já vlastně kvůli tomu, teď až vlastně tady odsaď odjedete, tak mi za pár dní přijede taková prostě akustická firma, která mi tady vytvoří takovou předzeď, abych tady mohl tak normálně fungovat a nemusel utíkat k sobě na chatu. No, takže doufám, že se to zase vrátí tak nějak zpátky k normálu. Tak já doufám, že si to vyjde a že během dneška se dětských zvuků nedočkáme. A teď bych nás chtěla pozvat k televizi, kde přivítáme ředitele festivalu Marka Hovorku. Marek na rozdíl od nás nesedí doma, ale sedí ve své jihlavské kanceláři, protože festival už je v plném proudu. Marku, já bych se vás na začátek zeptala. Mně přijde, že všichni jsme teď trochu frustrovaní z toho, jak se všechno mění z hodiny na hodinu, nic nejde tak, jak jsme si to naplánovali. Jak se vám podařilo vyrovnat se s tím, že letos festivalová kina nezaplní diváci? Dobrý večer, já vás dokonce nezdravím už z kanceláře, ale přímo z jihlavského majáku, který stojí na hlavním jihlavském náměstí, Masarykově náměstí, a odsud až do neděle 1. listopadu budeme vysílat živé streamy jako pozvánky na to, co se na festivalu bude dít. A já musím říct, že jsem moc rád, že se nám podařilo naplnit rčení, že když nemůžete vy, diváci a filmaři, přijet na festival, takže festival přijede za vámi. A byl bych moc rád, kdybyste tuto naši výzvu k tomu užít si festival doma přijali, protože se nám opravdu podařilo přesunout 300 filmů, které jsme plánovali uvést fyzicky v kinech, do těch digitálních kin. A zkrátka je taková doba, že nám nic jiného nezbývá. Myslíme na kinaře a jsme s nimi. Konec konců v nadcházejících dnech uvidíte, že vedle majáku jsme postavili jakou sochu, objekt prázdného kina, který je takovým mementem, aby jsme na kina nezapomněli a že my určitě se do kin chceme vrátit. Ale v tuto chvíli máme ten unikátní výběr filmů na internetu a byl bych moc rád, kdyby všichni, kteří jsou zvědaví, o čem těch 300 filmařů často nejenom týdny nebo měsíce, ale třeba několik let přemýšlí a jaké filmy natáčí, tak kdyby opravdu se odhodlali k tomu pustit si ty filmy. Marku, já bych se vás ještě rád zeptal, protože když mluvím s lidma o Jihlavě, tak často mluví víc než o těch samotných filmech, o tom, že chodí s lidma na projekce, mají tam různý rande, pak často mluví o těch bojarech, večírcích, kteří jsou potom. Mám taky pocit, že to je hodně festival o tom komunitním duchu, o té komunitě, která se vytvořila kolem festivalu. Nemáte strach, že se tu komunitu nebo toho komunitního ducha do toho virtuálu nepodaří překlopit?
My jsme na začátku, my jsme pionýři, my objevujeme možnosti. Určitě nelze od letošního ročníku očekávat, že tak, jak známe Jihlavu z roku 2019, tak proběhne v roce 2020 jenom v internetové podobě. Ale opět, tak jako se opravdu tisíce strašně zajímavých diváků a stovky filmařů naučili každý rok jezdit do Jihlavy a objevovat si ty svoje filmy i zážitky mimo ty filmy, tak toto je výzva a příležitost pro nás, pro všechny, si tyto, jak bych řekl, nahodilá setkání, tyto objevy udělat. A když jsme často slýchali, že třeba do kina se nemohu dostat, nebo zrovna v době festivalu nemůžu jet do Jihlavy, tak zkusme se na ten letošní rok dívat, že je zkrátka za odměnu a že se do kina dostanou všichni nebo skoro všichni. Mě by zajímalo, jestli na tom vidíte ještě něco pozitivního. Naučili jste se třeba během těch příprav něco, těch příprav v tom onlineu, něco, co si můžete odníst i do toho dalšího, nebo do těch dalších ročníků, který snad už budou osobně v Jihlavě a... Já osobně si myslím, že festivaly si podmaní i tu internetovou přítomnost a že budou probíhat fyzicky i online, že budou hybridní. Takže my jsme se letos připravovali na tu hybridní podobu. Bohužel jsme jenom v tom druhém levelu, jsme v té online podobě, ale určitě se učíme, jak se dobře pohybovat v tom onlineu, aby až příští rok, doufejme, budeme hybridní, tak jsme toho využili. Ale pro nás je opravdu příležitostí pokusit se vytvořit co největší propojení mezi diváky, ať už skrze streamy, které budeme vysílat a které diváci najdou na rozcestníku webových stránek, nebo skrze diskuze po filmech, které budou probíhat obvykle s 24-hodinovým odstupem od samotné projekce. Ten festival se chová na internetu určitě trochu jinak než ve fyzické podobě a tomu jsme se snažili divákům naproti, tak snad to vyjde. Marku, moc děkujeme. A přejeme hodně štěstí. Zdravím vás domů a děkuju, že jste nás k sobě pustili a těším se na festival s vámi. Díky. Naschledanou. Naschledanou. Lukáši, když si představím, kolik bude lidí naráz připojených do jihlavského portálu, připadá mi to jako taková kolektivní schůze, nebo možná dokonce modlitba. Co myslíš? Jakože se budeme všichni modlit, aby jako ten jihlavský vet nespadl, až se budeme všichni koukat. Tak to myslím, že se modlí všichni už teď, ale scénaristka, která nám to psala, tak mi vysvětlovala, že tím se snažila vystihnout to, co ona prožívá, když se kouká na dokumentární filmy. Má pocit, že když něco sleduje, tak se vlastně nějakým způsobem kalibruje a přirovnávala to k modlitbě. Takže když se pak snažila vizualizovat si ten jihlavský portál, tak si ho pak představila jako katedrálu. Ale na mě je to možná trochu ezo. Já si to představuju třeba jako včelín, do kterého všichni tak přivítají, kdy potřebují, kdy se jim to hodí, mají na to čas, nevidějí se. Včelí královna Johana. Dobře, Lukáši, jak si to představuješ ty? Já možná radši jinak. No jak myslíš, já možná si myslím, že bychom se mohli podívat, jak tu virtuální katedrálu, nebo co jsi to říkala, včelín, nebo jak si to kdokoliv jiný představuje, jak se můžeme k té katedrále připojit ze svého vlastního gauče, nebo třeba vany, nebo postele v ložnici. Přesně tak. Pojďme se podívat na to, jak se v online festivalu zorientovat. Když se budete chtít pustit nějaký film, čeká vás pár kroků. Nejprve je potřeba zařídit si akreditaci. Ti z vás, co už akreditaci mají, obdrželi přihlašovací údaje e-mailem. Ten, kdo ji ještě nemá, si ji stále může pořídit a tím získat přístup k 289 filmům, a to i včetně soutěžních. Na filmy se budete moct dívat podobně jako na festivalu vždy až ode dne jejich uvedení v programu. Dostupné pak budou vždy týden. Takže je potřeba si program hlídat. Organizátoři se s přechodem Jihlavy do online prostoru rozhodli ponechat cenu akreditace na vás, na divácích. Minimální částkou je 350 korun, ale když přihodíte trochu víc, tak budeme jenom rádi a budou určitě rádi i filmaři, protože se organizátoři rozhodli, že 60% z každé akreditace věnují přímo filmařům, jejichž filmy jsou zastoupený na festivalu. A ty peníze vybrané z těch akreditací budou rozdělený spravedlivě, doufám, podle toho, jak bude mít který z těch filmů sledovanost. Kromě filmů se díky festivalové akreditaci můžete dostat i k dalšímu doprovodnému programu. Streamované budou diskuze s autory filmů,
debaty inspiračního fóra, koncerty, divadla, ale třeba taky výtvarné, filmové a další dílny dětského programu Jihlava dětem. Zhlédnout budete moci také třeba 360-stupňové dokumentární filmy, instalace virtuální reality a díla na pomezí filmu a výtvarného umění. Důležité je nezapomenout na to, že u některých filmů bude počet celkových zhlédnutí omezen. Takže doporučuji z tituly, které vás opravdu zajímají, nemeškat. Pojďme si ale ukázat, jak se k filmu dostanete. Otevřete si www.ji-hlava.cz. V pravém horním rohu najdete přihlášení. Vyplníte e-mail, na který jste obdrželi akreditaci. Tohle je můj e-mail, takže mi můžete napsat, jak se vám to líbilo. Neříkej dvakrát. Heslo. Přihlásit se. A teď je taková lehce matoucí věc. Objeví se vám hláška přihlášení proběhlo úspěšně, což mě, když jsem se přihlašovala poprvé, zmátlo, protože jsem to nepřečetla a myslela jsem si, že je tu nějaký problém. Takže stačí dát OK a teď už jste přihlášení. Můžete se třeba podívat do programu, otevřít si časový program, otevřeme si novou šichtu, detail filmu a tady už poměrně jednoduše klikneme na play. Tak teď, když už víte, jak si filmy pustit, tak se můžeme podívat na sestřih soutěžních kusů, které pro nás sestavila Eva Skálová. Pojďme si představit jednotlivé kategorie festivalu a jejich letošní poroty. Kategorie Opus Bonum má jen jednoho porotce. Na něm bude, aby vybral z nominovaných filmů světového dokumentu ten jeden jediný. Letošním arbitrem je azerbajdžánský režisér Hilal Bajdarov, který dříve, než začal studovat film, získal titul v oboru výpočetních věd. Jeho poslední snímek In Between Dying měl letos premiéru v hlavní soutěži filmového festivalu v Benátkách. Kategorie Mezi moři je zaměřená na filmy ze střední a východní Evropy. Vítěz dostane finanční odměnu 10 000 eur. V této kategorii se představí i studentské filmy. Studentský vítěz získá od našeho partnera Current Time TV 2000 amerických dolarů. A porotci pro obě tyto ceny jsou Adrien Genudé, spisovatel, filmař a teoretik vizuální historie, který momentálně žije a působí v Paříži. Tomáš Michálek, producent a spoluzakladatel nezávislé produkční společnosti Masterfilm. Madeleine Robert je vedoucí industry programu na dokumentárním festivalu Vision du Réel. Její produkční společnost se stará především o dokumentární debuty. Jasmína Sierčič, producentka dokumentárních filmů původně z Bosny, působí aktuálně v Paříži. Alina Zacher, nezávislá německá filmařka a umělkyně, která se za svůj debut Fonia získala řadu ocenění. Mimo jiné i cenu za nejlepší světový dokument na loňské Jihlavě. První světla.
jsou celovečerní debut autorů, u nichž festival předpokládá, že jejich budoucí tvorba bude nadále stejně pozoruhodná a naléhavá. Porotci jsou Matěj Sotník, slovenský filmový producent, ředitel distribuční společnosti Film Expanded a kromě jiného i publicista angažovaného měsíčníku Kapitál. Christopher Small, filmař a dramaturg původem z Velké Británie, který v současnosti žije v Praze. Petr Borkovec, básník. Kategorii první světla posuzuje i studentská porota. Letos jsou to tito studenti. Vojtěch Konečný, absolvent Londýnské University of Arts a aktuální student režie na pražské FAMU. Marcel Halcin, student dokumentu na pražské FAMU. Anastázia Serdiuk z Ruska, která studuje filmovou a televizní grafiku na Umprum paralelně s filmovými studiemi na UK. A Libor Vrážel, student teorie a dějin umění a filmu na Masarykově univerzitě. Dále vám prozradíme jména porotců v sekci Česká radost. Je to jedna z hlavních kategorií festivalu, která se soustředí na české dokumenty. Být této sekci je opravdu radost, protože jde jen o světové premiéry. A taky proto, že vítěz této ceny získá obnos 10 000 eur. Členy poroty České radosti jsou Denisa Václavová, dramaturgyně, kurátorka, pedagožka, fundraiserka a spoluzakladatelka festivalu 4+4 dny v pohybu. Brit Jensen Prieštik, významná autorka a dramaturgyně audiodokumentů, která pochází z Dánska, žije ale v České republice. Vojtěch Brtnický, fotograf a vizuální dokumentarista současného českého tance. A Anna Krivenko, filmová režisérka, střihačka a fotografka z Ukrajiny. Filmy vybrané do České radosti hodnotí ještě porota studentů a pedagogů. Letos jsou to Hungongs Hank, student Jihlavského gymnázia, Zbyněk Linhart, malíř a ilustrátor, v současnosti též ředitel soukromé střední umělecké školy designu v Praze, Sylvie Čermáková, která je pedagožka dějin výtvarného umění a zároveň členka Rady města Jihlavy pro oblast kultury. Kategorie fascinace představuje světový filmový experiment a obdobné kategorie Experimental.cz, zase experiment český. Porotou je každý rok filmař v doprovodu své rodiny nebo svého partnera. Což k dnešku sedí, protože se aspoň ještě lépe můžou radit doma u večeře, kterou asi připraví do jiné než ta manželka, trošku sexistický. Každopádně se letos jedná o Filipa Čeňka, českého vizuálního umělce, a jeho partnerku Markétu Lisou, která teda asi uvaří tu večeři, předpokládám, originální českou výtvarnou, filmovou a hudební umělkyni. Kategorie Silver Eye představuje výběr nových talentů z dokutrhu East Silver. V této sekci vítěz dostane 2500 eur na distribuci filmu ve spojení s celoročním festivalovým servisem v hodnotě dalších 2500 eur. Letošními porotci této kategorie jsou Kristin Kamdezus, výkonná ředitelka FIPADOC, která má i svoji vlastní produkční společnost Allegria. Veronika Janatková, producentka, režisérka a kurátorka. Spolu založila první nezávislý festival dokumentárního filmu v azerbajdžánském Baku, Doku Baku. Diana Tabakov, výkonná ředitelka platformy dafilms.cz, vede také My Street Films, pravidelně se účastní porot filmových festivalů a přednáší na vysokých školách. Tomáš Poštulka, spolupracovník populárně vědeckého dokumentárního festivalu AFO anebo festivalu Jeden svět. Michaela Čajková, zakladatelka společnosti Filmotor. A Ondřej Kazík, vedoucí programu festivalu AFO. Kategorie svědectví je výběr filmů s netradičním horizontem i hloubkou přemýšlení o dnešním světě. Letošními porotci jsou Saša Úlová, významná česká novinářka, která píše pro internetový deník A2larm. A Lukáš Likavčan, který aktuálně působí v Centru audiovizuálních studií na pražské FAMU. A členy poslední poroty, kterou si představíme, můžete být i vy. Pokud jste diváci portálu dafilms.cz, můžete do 29. října odkudkoliv na světě vybírat nejlepší dokument krátké metráže v kategorii s názvem Krátká radost.
A tím je výčet kategorií porod za námi. Hele, Lukáši, jak jsme tady u tebe v bytě a nikdo se na nás nekouká, koho bychom tady mohli vidět. Koukají se na nás lidi ze svých domovů. Jak se cítíš? Myslíš, že se někdo dívá? Tak já doufám, že tak se někdo dívá. Tak jestli to jako někde vůbec najdou, já nevím, kde se to vysílá. Já se trochu bojím, že dělají něco, co bych dělala já. Třeba žehlej nebo doháněj práci, já se koupu většinou ve vaně, ale to je ještě v pohodě, ne? Že se dívám na filmy z vany třeba. Jsi koukáš na filmy z vany? No, ale bojím se, že dostanu elektrický šoky. Musíš dát pozor na nabíječku. Prosím vás, jestli se koukáte ve vaně, tak dávejte pozor. No tak asi pojďme bez dalších průhledů na ty 2 ceny, ne? První z těch 2 cen je cena Respektu. Ta se uděluje nejlepší televizní, video či online investigativní reportáži za poslední rok s politickým či společenským tématem. Jak už název napovídá, rozhodují o ní redaktoři a redaktorky Respektu, týdeníku Respekt, a vítěz získává sošku kosmonauta z dílny sochaře Michala Blažka. A kdo to bude? Letos tuto cenu získají autoři reportáže Ve stínu Číny. A já už mám tady v náručí redaktora týdeníku Respekt Tomáše Lindnera, který cenu předá. Tomáši, slyšíme se? Vidíme se? Slyšíme se? Haló? Ano, Lukáši. Ano, vidíš moji druhou bradu asi. Jo. Prosím tě, můžeš nám říct, proč jste teda vybrali tuhle reportáž? Já bych vypíchnul možná tři body, které nám na ní přišly obzvlášť skvělé. Jedna je, že samozřejmě pojednává o strašně důležitým podstatným tématu, o útlaku etnických menšin v čínské provincii Xinjiang. A to téma se novinářsky hrozně těžko z místa zpracovává. A my oceňujeme, že autoři se našli vlastně velmi nápaditý způsob, jak to téma autenticky reportážně z místa zachytit. To znamená, že jeli do sousedních zemí této čínské provincie, do Kazachstánu a do Kyrgyzstánu a pátrali tam. Tak takový první bod, který nám přišel skvělý. Druhý je ten, souvisí s tím prvním, a to, že zajeli na prostě spoustu velmi vzdálených míst a pátrali na místě, což je prostě samo o sobě v psané i filmové reportáži cenné, ale ta reportáž vlastně nezůstává jenom u té roviny jako pátrání na místě, ale má i jako velmi dobře popsaný širší geopolitický kontext, jo? Kdy to, co se děje v Číně, dává do souvislosti, a v Xinjiangu a jak to zasahuje tu sousední země, dává do souvislosti s čínskou geopolitickou strategií, ty takzvané nové hedvábné stezky. Takže tahle kombinace analýzy a reportáže se nám taky velmi líbila. A za třetí jsme chtěli ocenit samotný projekt Voxpotu. To znamená platformy, která chce dělat mladých novinářů, která chce dělat a dělá prostě velmi poutavým, dobrým způsobem přímé jako reportáže o světovém dění. A vlastně si myslíme, že to je věc, která je prostě původní reportáže, původní analýzy, která je v českém prostředí nedostatečná, je potřebná, a my jsme tímto chtěli vlastně na Voxpot řekněme, dál podpořit v jeho tvorbě. A tím pádem, nevím, jestli můžu už vlastně blahopřát Vojtovi. Určitě můžeš, Děkujeme. Protože Vojtu bychom měli už za chviličku vidět u Lukáše v obýváku na obrazovce jeho televize. Ahoj Vojto. Dobrý večer, ahoj. Já musím na začátek říct, že Vojta Boháč není autorem reportáže, ale je šéfredaktorem magazínu Voxpot a přebere v zastoupení autorů cenu, kterou vítězný titul obdržel. Vojto, můžeš nám trochu víc objasnit, proč se autoři reportáže rozhodli zůstat v utajení? Ono to asi trochu souvisí s tím tématem. A co zajímavého nám ještě můžeš prozradit kolem vzniku tohle kusu?
Určitě můžu říct, proč se rozhodli zůstat v utajení. Jde o to, že autoři, což jsou vlastně naši spolupracovníci a kamarádi, tak chtějí pokračovat v návštěvách Číny a v točení reportáží z Číny a měli dost velké podezření vlastně založené na praxi jiných novinářů, kteří natáčeli o podobných tématech, že by se už znovu do Číny nemohli dostat, protože by tady tímhle přilákali pozornost. Vlastně a to, že ta téma přilákává pozornost, se ukázalo, i když naše tahle reportáž měla premiéru na jaře během festivalu Jeden svět, kdy už týden před promítáním jejím byly vykoupené všechny lístky do sálu promítacího a nakonec tam přišla asi tak 1/3 lidí a ukázalo se, že ten zbytek vybukoval někdo neznámý, prostě aniž by měl záměr tam přijít. S tím, že nevíme úplně, čím to bylo, ale máme takové podezření, že se tím ukázalo, že jsme opravdu přitáhli nějakou pozornost až natolik, aby se někomu zachtělo znemožnit vlastně dost lidem na to promítání přijít. To je docela zajímavý, tak doufám, že se teď nestane to samé, protože jsme se bavili o tom, že u některých snímků je limitovaný počet zhlédnutí v portálu Jihlavy, tak snad se na film skutečně podívají diváci a ne někteří zaplacení lidé, kteří na to budou muset klikat, aby vyčerpali ten limit. To si možná teď napověděla někomu. Dali jsme návod. Sakra. Já bych, Vojto, chtěla ještě jednou moc pogratulovat a teď si můžeme pustit ukázku z vítězné reportáže. Na základě analýzy satelitních snímků a dokumentace stavebních tendrů v regionu byla identifikována víc jak 100 koncentračních táborů v Xinjiangu. Předpokládaná kapacita je 1 až 2 miliony lidí. Čína zprvu odmítala existenci převýchovných táborů uznat, ale později prohlásila, že se jedná o dobrovolná vzdělávací centra. Vězně nazvala studenty. Actually, thousands of people are in concentration camps just because they have WhatsApp on their phone. The first step was to confiscate everybody's passports so they couldn't go abroad. People started being arrested in very large amounts and basically sent to camps or police detention centers or jails. Tyto záběry byly anonymně zveřejněny na YouTube a jsou jedny z mála, na kterých je vidět vězně z převýchovných táborů. After all this, do you still believe in God? Další cenu, kterou dnes předáme, je World Excellence Award, což je cena Asociace producentů v audiovizi. Jejího letošního výherce virtuálně představí producent řady úspěšných dokumentů Radim Procházka. Toho já už mám tady na klíně na počítači. Dobrý den, Radime. Dobrý večer. Slyšíme se? Asi se slyšíme, tak možná nás už nenapínejte a řekněte, kdo tu cenu získává. Ano, tak já mám velkou radost, že letošním v pořadí druhým laureátem téhle ceny, které Asociace producentů v audiovizi ve spolupráci s Jihlavským festivalem uděluje, je můj německý a daleko slavnější kolega Heino Deckert. Proč jste vybrali právě jeho? My producenti totiž jsme taková trochu šedá eminence, to souvisí s volbou šedého trička, které jsem si dneska oblékl. Nejsme až tak známí na veřejnosti, za to mezi třeba industry hosty, kteří by bývali přijeli do Jihlavy, byste tohle jméno řekla, všichni by věděli proč. Veřejnosti, která nás dneska sleduje, to řeknu jinak, řeknu to skrze jména filmů a režisérů, s kterými pracuje. Tak například on je distributorem filmu Honeyland, makedonského filmu, který byl letos nominován na Oscara, určitě řada z diváků ho viděla, ale byl taky například producentem posledního filmu Ai Weiwei, Human Flow, anebo taky pracuje dlouhodobě s ruským režisérem Viktorem Kosakovským, takže to jsou všechno slavná jména, ale on těch dalších filmů má desítky a hodně se specializuje na střední a východní Evropu. To je taky, proč ho máme rádi. Je to takový náš člověk v Havaně, jak by se řeklo, je takový náš člověk na západě, který pomáhá filmařům z našeho regionu dostat se do světa. Děkujeme. Myslím si, že teď by se hodilo, kdyby se Heino objevil taky tady u nás s námi. Hello, Heino. Hello, Heino. How are you doing? Radim, thank you very much.
I feel very honored to get this award from Czech producers. Thank you very much. Maybe you can tell the audience what is crucial for you. Which films you pick up to work with? Which authors? Yeah, authors. That's the right word, because I'm deciding with whom I want to work. It's not so much the content, what it's about, or the story. It's more the filmmaking that I'm interested in. So it's the filmmakers that I'm choosing with whom I want to work. To be honest, I have one wish, which I want to say tonight. I wish that you could work more with also Czech filmmakers, because till now there are some names which you work with, but only a little bit. So that's something which maybe we can somehow force, and we can offer you some Czech names which are very original and which be. Well, I know Czech films quite well, and I would be happy to work more with Czech authors. I worked only in the 90s. I worked quite a lot with Czech co-productions with Czech TV, but never with really a co-production. So yeah, I would love to. I like Czech Republic, and I like your film scene and your festivals. I'm regular coming to Jihlava and to Karlovy Vary, so I would be very happy to do that. Okay, so hopefully next year we will meet in person in one of the events in Czech Republic. Well, I guess we all hope that. So stay healthy. Yes, you too. Good luck. Tak vám oběma moc děkujeme. Thank you very much, both of you. Congratulations. Thank you. Goodbye. A teď následuje sestřih filmu, které Heino Deckert, letošní laureát této ceny, produkoval. No cantar porque se oscurece. Este sí puede ver la oscuridad, te canta, pero a veces que hace cantar otra cosa, ese una nariz se sube. Es un sapo. A jsme ve finále. My máme teď tu čest vám představit letošní zahajovací film. Je jím nová šichta režiséra Jindřicha Andršta. Jehož tímto zveme na náš monitor a s ním i hlavní postavu filmu, který vznikal 4 roky. Hlavní postavou je bývalý horník Tomáš Hilsen, který se dnes živí jako programátor. Dobrý den, pánové. Jindřichu, o Tomášovi jste natočil už jeden film v minulosti. Co vás na něm tak zaujalo, že jste se rozhodl natočit o něm film další? Já jsem popravdě o něm nenatočil druhý film, protože ten první film vznikl omylem při natáčení tohoto filmu. My vlastně ten film jsme poslední šita Tomáše Hysima a on ho sám Tomáš natočil na své poslední směně na dole. A vzniklo to tak, že my jsme si to nemohli dostat a on vlastně sám navrhl, že tam propašuje kameru a tu šichtu nám natočí. Ale vlastně to, co natočil, nás natolik překvapilo a fascinovalo, že jsme si řekli, že z toho uděláme samostatný film. A takže my jsme vlastně pak jenom pokračovali v tom původním natáčení a mezi tím jsme pustili ten první film. Tomáši, já se vás zeptám taky na jednu věc. Ta vaše situace před pár lety je určitě hodně podobná tomu, co zažívají mnozí, kteří kvůli současné pandemii mají ohrožené pracovní místo nebo prostě už o práci přišli. Máte nějaký tip na to, jak se s takovou situací vyrovnat? Jak se vám vlastně stalo, že jste se rozhodl vlastně docela razantně změnit tu svoji kariéru a stát se programátorem? No tak na to asi neexistuje nějaká univerzální rada. Já jsem byl vlastně před lety ve stejné situaci jako teďka lidé, kteří kvůli třeba té pandemii přijdou o práci. Prostě mě se nikdo neptal a byl jsem hozený do vody a musel jsem se nějak zařídit, že? A vlastně jsem se rozhodl, že zkusím teda stát se ajťákem, což se povedlo. A co bych poradil těm lidem, kteří se do takové situace dostanou? Každopádně
nepropadat nějaké skepsy, protože i když ta změna je vynucená, tak to může být nový začátek. A teď jste jako ajťák spokojený? Teď jsem jako ajťák spokojený, změnil jsem mi život a beru to, jako vždycky jsem bral všechno pozitivně, takže jsem rád, že vlastně ta situace nastala, i když před těmi 4 lety to vypadalo dost blbě, že nebudu mít práci a roky přibývají, ale nakonec, jak říkám, byl to nový začátek. Tak vám oběma moc děkujeme a gratulujeme k nesmírně povedenému filmu. A vy, milí diváci, pokud si právě teď chcete zahajovací film Nová šichta pustit, pořiďte si akreditaci. Pak se na webu Jihlavy přihlaste, což můžete udělat vpravo nahoře. Klikněte na programovou sekci Česká radost, kde film najdete. A zmáčkněte klasicky na tlačítko play. Po filmu následuje online diskuze právě s Tomášem a Jindřichem, kterou vřele doporučujeme. A my už na obrazovce tady u nás doma, nebo spíš u Lukáše doma, vítáme Katarínu Holubcovou, finanční ředitelku, aby nám všem představila partnery festivalu, bez nichž bych se nekonalo vůbec nic. Dobrý večer prajem, dobrý večer. Můžu tě rovnou poprosit, aby se spustila do představení partnerů? Určite, veľmi rada. Ja by som možno iba rada na úvod povedala, že Jihlava spolupracuje s celou radou inštitúcií a spoločností a často sú to dlhoročné partnerstvá, dlhoročné spolupráce a tento rok, ktorý máme za sebou a všetci vieme, že bol veľmi nepredvídateľný, turbulentný a tento rok možno ešte viac ako všetky iné sme na Jihlave ocenili, ako naši partneri stoja pri nás, stoja za nami a sú s nami aj v tomto náročnom roku. A bez nich by Jihlava nebola možná, nebolo by možný festival ani všetky festivalové projekty. A bez Ministerstva kultúry, Státního fondu kinematografie, Kreatívnej Európy média, statutárního města Jihlava, kraje Vysočina by skutočne realizácia a príprava nebola možná, ale rada by som poďakovala nielen týmto hlavným podporovateľom, ale aj partnerom napríklad z regiónu, z mesta Jihlava a za všetkých možno vymenujem spoločnosti CZ Loco, Sepos a Wood Forest. A veľmi dôležitými partnermi sú aj partneri jednotlivých projektov, napríklad Industry. Program má okrem tých hlavných partnerov medzi svojimi partnermi aj Medzinárodný Vyšegrádsky fond, Asociácii producentů v audiovizi alebo kancelář Kreatívní Evropa. A za partnerov Inspiračného fóra vymenujem aspoň pražskú kancelář Heinrich Bell Stiftung. A ešte mi dovolte poďakovať dôležitým partnerom, ktorými sú fondy EHP a Norska, Current Time TV, zastoupenie Európskej komise, a za ambasád spomeniem aspoň pár: Korean Film Council, veľvyslanectví USA, Česká centra, veľvyslanectví Nizozemského kráľovství, italský, francouzský, polský, rumunský institút a Goethe institút. A veľmi radi alebo veľmi ďakujeme aj našim generálnym hlavným a exkluzívnym mediálnym partnerom Česká televíze, Český rozhlas, Aktuálne CZ Respekt a všetkým ďalším. Tento rok, ako som spomínala, viac ako iné platí, že bez vás, bez partnerov a sponzorov Jihlavy by to, čo nás týchto 6, vlastne nie 6, ale 11 alebo 12 dní čaká, by nebolo možné, takže ďakujeme. Děkujeme ti, Kataríno, a děkujeme samozřejmě i partnerům našeho festivalu. A vám, milí diváci, připomínáme, že už za pár okamžiků bude do virtuálního kina nasazen zahajovací film Nová šichta. A těšíme se za rok v Jihlavě. Doufám, že tou dobou už nebudeme sedět doma, protože to už bych asi nezvládla. Nás taky ne. A opatrujte se, jeste vitamíny. Buďte na sebe hodní. Tak čau. Čau, čau. Za rok.
Ahoj.